Tak se teď. Ale až to pustí. Dobrý, já budu natáčet. Dobrý? No. Můžeš pokračovat. Takže můžeme pokračovat. Já ne. Tak já to pustím. Já nechci nic psát. Existují i takové, které vyváží na speciální disku, které zapisovat. Lidově se jim říká vypalovač. Pro vypalování je pochopitelně nutné mít k tomu určení speciální. Tak nám řekni, my to zastavíme na chvíli. Pokud je zapomený disku Co jdeš psát? s analytikem, znamená to, že na disk lze zapsat data. No, děkuji. Pokud jsou za názvem disku písmenka RV, znamená to, že na disk lze data zapisovat. Jo, tak to bude nářez. Jo, to poslal. Takový metodový slovo. Slovo? Paracocin. To uslyšíš. Princip je opět podobný jako CD nebo DVD disky, ale opět je zde vyšší hustota zápisu dat, a tedy i vyšší kapacita celého Blu-ray média, které dosahuje až 25 GB. Takový proces, jakoby. Paměťák Tak si jako je takzvanou pokračovat. operační pamětí počítače. Zapnutý počítač zpracovává v každém okamžiku velké množství operací. Pokud by ale počítač pracoval pouze s informacemi uloženými na pevném disku, byla by práce počítače velmi pomalá a nepružná. Celý výkon počítače by totiž zpomalovalo načítání informací z pevného disku, který by navíc byl přenosný. Proto počítač všechny údaje, se kterými aktuálně nebo často pracuje, ukládá do paměti RAM. Jedná se o Umíte elektronickou čísla paměť, číst? která je velmi rychlá a No, stačí to. tedy k Ale můžeš to zkusit. Když napíšeš TSI, tak si čte 3 očí. Do Ne, operační ale jako paměti čísla, se jako když to ukládá napíšu právě 9, zpracovávaná tak to data, část operačního Teď máš čas systému, na to se to najít, jiné to vyzkoušet si. operativní operace. U maturity už by to byl stupeň dolů, je ti to jasné. Že telefonuješ? To znamená, že jejich obsah se po vypnutí To přečte jako 1900. okamžitě vymaže. Paměť pracuje tak, že Určitě. uvnitř paměťového čipu je miniaturní matrice mnoha paměťových buněk. Jedná se o elektronické prvky tvořené miniaturními kondenzátory. Maria. Každá buňka může nabývat stav 1 nebo 0, což vyjadřuje jeden bit. 8 takových buněk vyjadřuje jeden byte. A právě tím, jak se mění stav 1 Znamená další, tak velký pojď, tam řekni se. Paměť RAM je vyráběna v modulech DIMM, které se vkládají přímo na základní disku. Její kapacita se pohybuje řádově ve stovkách megabajtů, respektive nejvyšší paměťové moduly dosahují jednotek gigabajtů. Podle toho, kolik slotů do paměti počítače máte, tolik můžete na základní disku umístit. Celková paměť počítače je dána součtem velikostí jednotlivých modulů. Proč, ale? Co? Proč? Ne, tak aspoň taky Co je? Čípku. Tak jak probíhá operace? Nevím, tam ještě něco dává, ne? Zapojuje se do výstupního konektoru grafické karty ze zadní strany skříně počítače. Na trhu je obrovské množství typů. Dokumentuj slyší. Obecně lze monitory Já rozdělit jsem já točit ten hlas. skupin. Jedná se o monitory označované jako CRT a monitory označované jako LCD. CRT monitory jsou klasické monitory, pracující na principu televizní obrazovky. To znamená, že televizující katoda vysílá elektronový obrazek, který je usměrňován Časopis? cívkami Časopis? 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 Časopis a kuřávára, časopis kuřávára. Časopis klávesnici kořivára. Jo. Dumbbell. Sandwich. A tam myslí nějaký jare. Nějaký jure. LCD display je Takhle to vypadá, že to zvětší, no. Celá plocha monitoru je tvořena velkým počtem malých bodů
Hluboko se ti to smaje. Příčnou a podélnou. Pouze v jedné poloze jsou viditelné jako bod. Krystaly jsou navíc umístěny ve 3 barevných vrstvách nad sebou. Červené, modré a zelené. Ze zadní strany monitoru jsou osvětlovány. Podle krystal natočen s vytvářením barevných odstín vodu. A Poslechne si to nám Ahoj Áno. kluci a holky. Sam si to napíšete a pak se to přečte. Paracoci děli domy, co si zproctíti s srdcom, co si je název kapely, byla založená roku 1999 a hraje především metal. Natěšení pasažéři nastupují na palubu a ihned zamíří ke svým luxusním kajutám. To teda nevím, nějaký lepší. Jako čistý slad. My, když se napíše 4 nebo po, to, ne? Ne, no já jsem napsal 1999.